Já jsem Martin Kos ze Skučov.cz a máme tady další video, novinky na Skučov.cz. Přišlo vám pár novinek, myslím si, že to je docela poměrně dost. Můžu taky říct, že v podstatě máme i spoustu novinek na webu. Jako jsou třeba nový Faceon koloběžky, Glober koloběžky, Freestyle Root Industries, Longway, nové limitované rice od Bestial Wolfu, Rocker koloběžky od Alpha Omega. Máme také spoustu SCSek, spoustu ovýmek jako přidaných nových, desek, prostě je to fakt mraky, takže koukněte, když tak na Skučov.cz. Já tady můžeme kouknout ještě, co tady tak nějak máme, jsou vlastně ty roky koloběžky, jsou to spíš dirtový, mě zaujala víceméně ta cena, je tam suprovní, a hlavně je to fakt, když chcete jezdit jakoby nějaké dirty, sjezdy a zaskákat pořádný skoky, takže jako doporučujeme tady tuhletu kolobrnu. Máme tuším teďka skladanou dvě verze. A nebo pak super novou Maven 2020 od Alpha Omega, taky skvělá koloběžka, jo, myslím si, že se povedla. Takže to jsou takové jakoby z koloběžek, pár novinek, samozřejmě toho víc, protože kdybychom to tady všechno ukázali, tak by to bylo zase tyho 20 minutové video. Tak, začneme asi gripem. Gripy, nová barva, Native, Emblem, prostě super gripy, jsou takový jako hodně měkučky. Za mě prostě jakoby paráda, jo, to je jenom takhle, že nám přišla nová barva. Pak tady máme nový gripy úplně od Root Industries, jsou to, myslím, R2, nebo tak si jmenuji, jsou to, nebo V2, je to vlastně nový gripy v podstatě od Root Industries. Co je super, tak máte tam vlastně dvoje koncovky, takové plastový, s logem Rootu, jak pro ocelové řídítka, tak pro hliníkové. Gripy jsou samozřejmě delší a jsou také jako příjemný, že jsou také měkučký, takže jako za mě jako super gripy. Přijdu na mají v jináčích barvách. Tak, a to dám tady vedle. Půjdeme teďka na kolečka, takovou novinkou jsou nový kolečka od Longway. Myslím, že to jsou metra, je tam super cenovka, skvělé ložiska, skvělé kolečko, jako kdo nechce utrácet nějak jako majlant za kola. Pak, co nám přišlo také novýho, je od Alpha Omega, jsou to 115 mm kolečka, přišly nám ve třech různých barvách. Kolečko je jako fakt pěkný, jo. Když na to šáhnu, tak mi si líbí, jak to mají tady, jo, takhle jako zakulacený a tyhle jsou třeba takhle jako průhledný. Jsou to 115, takže něco mezi 110 a 120, úplně super volba. Pak tady máme nový rivery, ty jsme teďka vlastně přidali, je to pro model nějakého jezdce, ale teď jsem zapomněl, jak se jmenuje. Myslím, že super, takže kdo má rád jako kvalitní kolečka, made in USA, perfektně, vypadají jako fakt nádherně. Mně se líbí třeba ta tyrkysová barva. Jo, já mám rád tyrkysovou, takže za mě úplně super. Pak tady máme třeba kolečka od Nord Scooter, jsou to HQ kola 110 mm s takovým hezkým designem. Mně se líbí ten design, který mají tu samolepku. Jo, lehký kola, suprovní. Takže za mě jako paráda, takže taky super. Prodávají se po dvou kusech tady tyhle ty. Další kolečka jsou od Infinity, mně se líbí ten design, jo, tady ten design je fakt jako se povedl, za mě úplně úžasný kolečko, hezký design, je to hloukor kolo, super ložiska, jedou úplně pěkně a jsou lehoučky, a když je teďka držím, tak jsou třeba daleko lehčí než ty třeba ty od Prota. Tak jo, máme tady Proto kolečka. Je to proto z Hella Grip Tapey, kdo zná, takže oni udělali takovou kolaboraci koleček, je to taková novinka, co nám přišla, jako krásná barva, ta červená s modrou, vypadá velice dobře. Jo, takže zase kvalitní kola, prodávají se po dvou kusech. Tak, co mě tak jako nejvíc jako zaujalo, jsou nové Sapramenty, nebo jak se to čte, Spartan objímky. Vypadají v podstatě tak, to jsou velice lehký, myslím, že jedny z nejlehčích, co prodáváme na Skučov.cz. Je super to, že ono, tam máte osmičkové šrouby, jo, a máte na Imbus 6, jo, a máte ještě k tomu takhle šim, takže můžete v podstatě použít jakékoliv řídítka, jo, z jakýkoliv průměry. Pak máme novou od Nord Scooters, Axe, si říkám dobře, taková krásná objímka, taky super, taky osmičky šrouby, taky šestka imbus a taky vlastně ten šim, jo.
Další věc, co mě jako zaujala o Longway, dlouho jsem si říkal, jestli vůbec objednám ty SCSK, ale když nám přišli, tak jako fakt jsme udělali dobře. Jsou nové Longway SCSK, nebo u nás nový, jsou tam zase osmičky šrouby se šestkou pro šestkou imbus. Je super to, že tady máte, když koukáte tady dole, tak tam máte roztahovák, jo? Že pokud máte problém to nasadit na vidlici nebo řídítka do SCSK, tak díky tomu roztahováku si ho roztáhnete, to SCSK, a půjde vám tam krásně jako strčit. Samozřejmě je k tomu ten šim, jo, a když to takhle ukážu, tak tam je vlastně šim, jo, máte, a je to vlastně odlehčený takhle jako na stranách. Pak ještě, co je super, je tady takhle z Longway. A co je třeba takové trošičku jináčí, je to, že místo šestky jakoby šroubů máte osmičkovej. Jo, kdybyste náhodou potřebovali jako šestkový, tak to musíte třeba zajít do železářství si ho koupit. Takže takový hezký prostě SCS, jako za mě úplně wow. Pak máme další SCS od Nord Scooters. Jo, vypadá v podstatě taky takhle. Je, má tam taky jako vy ten šim, jo, k tomu. Taky osmičkový šrouby a taky roztahovák, jo, taky ho tam máte. Jo, ten design vypadá fakt povedeně. Jo, za mě je prostě super SCS, je to vlastně kanadská značka. Tak, takovou poslední věc máme od Root Industries lithium desky. Co je třeba je úplně super to, že ono máte to jak jakoby zrcadlo, já nevím, jestli tam vidíte ten telefon, jak to řídí, to natáčí Airbase, tak vlastně má to takovou hezkou tu barvu, jo, ty kombinace barev je fakt pěkná. Líbí se mi ten krk, on je z jednoho kusu, víceméně má to fakt hezký design, má to plastovou brzdu, a co je třeba super je to, že vlastně vám stačí jenom Imbus 6, protože tady máte zahloubení pro matku, jo, když se kouknete na tu desku. Jo, a co je taky fajn, je to, že ty tu brzdu dotahujete Imbus 5, taky super, protože když jsme používali Imbus 3, hele, tak to vždycky prostě jste to strhli. Jo, takže za mě prostě jako úžasná deska, myslím si, že si najde určitě svého kupce, protože já bych ji třeba hned chtěl, a je taky jako lehoučka, mají super rozměry. Tak jo, to bylo tak všechno, doufám, že se vám tady tohle video líbilo, budu určitě rád, když ho budete sdílet, když třeba tady do komentu napíšete, jestli třeba nějakou tu věc máte a jaké máte s ní zkušenosti, a nezapomeňte nás olejkovat, sdílet a tak dále, jako vždycky. Tak jo, mějte se krásně a čau u dalšího videa.